Další báseň se jmenuje U Boha. Bůh, dikobraz, flanel, jitrnice, jitrnice, pohlavek, radost, slepice, ucho. Přidle. Na počátku bylo slovo a to slovo bylo Bůh. Na ocásku bylo slovo a to slovo bylo židle. Sám. Sám je zbraň. Sám je něco mezi sudlicí, palcátem a původním australským, rozuměj rovným bumerangem. Zkušený válečník způsobí smrtelné zranění protivníkovi. Neskušený válečník způsobí sámem zranění sám sobě. Staň se válečníkem, udělej si sám. Skunce. Skunce je obrovská koule žhavého plynu, která smrdí.